Nejeden turista se zatetelí blahem při představě, že léto stráví na kole na Jižní Moravě. Cykloturistika a Jižní Morava, to jsou zkrátka pojmy, které k sobě dnes již neodmyslitelně patří. Také v Dolních Bojanovicích se rozhodli vyjít cykloturistickým nadšencům vstříc a vybudovat zde novou cyklostezku. Nejen s touto, byť stěžení investicí nás seznámila dolnobojanovská starostka Eva Reichmanová. Momentálně se nacházíme na začátku cyklostezky, která vede vlastně z Dolní Bojanovic na Starý Podvorov. Teď právě jsme v konečné fázi, pokládá se finální vrstva asfaltová, takže cyklostezka by měla být vlastně do konce měsíce hotová. Včetně ještě těch terénních úprav, co se budou kolem dělat. Ještě by se měly dělat takové drobné terénní úpravy, osetí tam těch svahů, co je zesvahované, aby nám to neujíždělo, hlavně při deštích. Dopravní značení se musí osadit a potom asi zhruba v polovině trasy bude umístěna taková cykloodpočívadlo posezení. Jedním z nejrozsáhlejších projektů roku 2015 pro Dolní Bojanovice bezesporu byla výstavba nové cyklostezky, která spadá do generálu cyklostezek mikroregionu Hodonínsko. 1560 metrů dlouhá stezka vede od Dolnobojanovského misijního kříže Vinicemi k takzvanému nafťáckému středisku, kde se napojuje na panelovou cestu vedoucí do Starého Podvorova. Celkové náklady jsou 10 milionů zhruba a dotace byla vyšší 85% ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Stavba byla rozdělena celkem na 4 etapy. Nestavilo se, dokud nedošlo ke sklizni a k posunutí vinic, které zasahovaly do trasy cyklostezky. Já bych ještě chtěla využít tady tuto příležitost a poděkovat majitelům tady těch vinic, protože se museli některé posunovat z důvodu toho, že původní cesta byla majetkoprávně vyježděná jinak. Takže poděkovat za vstřícnost, že jsme to tady vlastně mohli uskutečnit a doufám, že bude využívaná, že to bude ku prospěchu věci. I poděkování za velmi dobrou spolupráci firmě Světelský. Každý problém, který se vyskytl, tak jsme operativně hnedka řešili i právě s dotčenýma tady majitelma pozemku, takže opravdu děkuji za spolupráci. Rekonstrukce podkroví obecního domu. To je jeden z dalších právě probíhajících investičních záměrů obce. My jsme se rozhodli to spíš využít, protože tam ten prostor byl vlastně, byla to jenom půda nevyužitá. A protože se nám podařila získat dotace 200 tisíc Jihomoravského kraje na vybudování klubovny, tak jsme se rozhodli, že do toho půjdeme. Momentálně se v jedné z jeho částí dokončuje výstavba nové klubovny a do dalších místností bude z nevyhovujících sklepních prostor přemístěn obecní archiv. Předejde se tak poškození listin. Teď momentálně probíhají sádrokartonářské práce, takže já předpokládám, že zhruba do konce dubna by to mělo být hotovo. Žádost byla koncipovaná, že by to využívali spolky, například dětský folklorní soubor Slunéčko. Takže by to bylo k dispozici i třeba pro klub seniorů nebo jak by kdo potřeboval. Z obecního rozpočtu byla financována rekonstrukce sociálního zařízení a kanalizace v Dolnobojanovském obecním domě. Zjistili jsme při kontrole kanalizace, že opravdu už to bylo velmi nutné, protože ona byla kompletně zarostaná a ještě zlomená. Takže na dámském WC nám fungovaly ze tří pouze jeden. Stejně by tady k tomuto řešení musel teda dojít. Dělali jsme tady kompletně na sociálním zázemí novou kanalizaci, takže se to celé muselo vlastně vybouchat ven a včetně nových obkladů a nového zařízení. Takže vidíte, jak to tady vypadá. Doufám, že bude spokojenost.